Že vítejte u prvního videa Q&A, což je vlastně vaše otázky a mé odpovědi na ně. Tak, vybral jsem nějakých prvních 10 otázek, co mi přišlo, takže pojďme se na to podívat. První otázka? Jak se máš? Jak se mám? Super. Takže, mám se fajn. Furt neustále sílím, mám nějaký progres, cítím se dobře na to, že je mi 32, je to super. Teďka trošku pokašlávám, ale to je jenom tím, že furt to počasí takový, jakože jeden den máte skoro 30 stupňů a druhý den škrabete auto, no, takže klasika. Otázka číslo 2. V papíře otázka číslo 2. Co čumíš do stropu? Mně se zdá divná, já bych ji chtěla upravit tak, aby to znělo. Ne, je to tak, jak to tam napsali lidi. Co bych si doporučil začínajícím? Co bych doporučil začínajícím? To je na hodně dlouho, ale zkusím to nějak shrnout. Záleží, aby si ten začátečník, teda, aby si uvědomil, co chce. Jestli chce nabrat svalstvo, jestli chce zhubnout, jestli chce mít nějakou sílu, jestli chce mít vytrvalost, a podle toho by si měl vlastně určit potom, jaký by chtěl sport. Protože když někdo chce třeba být vyrýsovaný a přitom mít svaly, tak je blbost neustále běhat, aby schodil všechen tuk. Když chce například třeba zvednout sílu, tak je blbost, aby chodil do fitka a zvedal vysoký počet opakování a nízký váhy. Jo. Takže tam je nejdřív priorita to, aby si člověk uvědomil, co chce od toho sportu, co od toho očekává. A až si tady to uvědomí, tak potom až teprve musí koukat na to, jaký sport vlastně by měl dělat. Pak vůbec ani nezáleží, jestli si ten sport našel, protože třeba ten sport ho nemusí bavit. To znamená, chcete mít obrovskou sílu, tak budete dělat nějaký powerlifting, budete dělat nějakýho strongmana, ale pak zjistíte, že vás to třeba nebaví, že vás nejvíc táhne třeba to fitko. Zjistíte, že třeba chcete schodit nějaký tuk a začít třeba běhat, ale pak zjistíte po týdnu, že vás to vůbec nebaví, takže od toho odpustíte. Takže najít si nějaký takový sport, který vás bude bavit a v tom se zlepšovat. A ty výsledky se časem dostaví. Otázka číslo 3. Co klouby? Máš je OK? Bereš doplňky? Klouby jsem měl OK a myslel jsem si, že budou OK dlouho, že klouby se vždycky řešily tak jako kolem těch 40-50 let, že vždycky říkali ty starší, mě volí klouby, mě volí prostě rameno, koleno, prostě všechno, hlava, ramena, kolena, palce třeba. No, jenomže ono to tak úplně nebylo. Protože pak dřív jsem třeba dřepoval jenom z 90 kg, protože tam jsem měl psychický blok, nemohl jsem prostě vejš, potřeboval jsem za sebou sparinga. Což vlastně byla potom moje žena, že jo, můj sparing nejlepší, která mě potom pomohla vyhoupnout až na 120 kg na dřepy, jenomže už na tu 100 jsem cítil, že mě začaly bolet kolena. A co s tím? Říkal jsem, bylo mi nějakých 27 v té době, říkám, nepotřebuji klubní výživu, jsem mladý prostě, že jo, nepotřebuji klubní výživu. No, ale pak to bolelo tolik, že jsem si ani skoro nedřepnul, nemohl jsem si klepnout nic, omezovalo mě to ve cvičení, v práci a v normálním životě, v běžném životě. Tak jsem si musel koupit klubní výživu a světe div se, za týden se to spravilo. Ale není klubní výživa jako klubní výživa, jo, teďka dám třeba příklad. Používám joint care. Jointy nepoužívám, ale používám joint care od Prominu. Ten mě za týden postavil zpátky na nohy, byl v pohodě. A takový odstrašující případ, kde my jsme v práci dostávali jako takový ty, že balíčky na jaro, prostě, abyste byli všichni zdraví, tak tady dostanete kloubní výživu od Isoline Chondroline, jo. A teďka, když jsem si to přečet schválně mezi sebou, ty gramáže, tak v tady tom na jednu dávku, na jednu odměrku připadá 10 000 mg kolagenu. 10 000 mg kolagenu. A tady na jednu dávku je 80
miligramů kolagenu, jo. To znamená, jestli si to umíte vynásobit. Dobře, takže tady ten Joint Care je 125krát lepší než tady ten. To znamená, že tady ta jedna dávka byste museli vypít 125 tady těch lahviček, abyste dali jednu dávku tady toho. Jo. S tím, že tady to stojí 500 a tady to stojí nějakých 200 korun na internetu, nebo nějak tak, co jsem se koukal. Jinak tady to má teda 10 000 mg, což je 10 gramů kolagenu na jednu odměrku, což je dvojnásobná dávka, než je jakoby doporučená. A tady to je napsané, že je to pro aktivně cvičící lidi, ale vypijte si 125 tady těch láhviček, abyste měli jednu dávku, že jo? Myslím si, že by to zásobovalo i váš pitný režim teda. Takže asi tolik ke kloubům. Takže teďka momentálně, co beru kloubní výživu, tak problémy s kloubama nemám. A měl jsem dřív. Taková side otázka. Jak je možný teda, že v tom bereš dvakrát větší dávku, než která je doporučena? Jak to, že beru dvojnásobnou dávku, než je doporučená? Protože jsem aktivní sportovec. Zvedám na mé tělo vyšší váhy, než je doporučeno pro běžné sportovce. No, ale tak tady to je pro sportovce, že jo? No, takže prostě, to je pro sportovce, takže prostě jedna dávka je OK. A fakt, jedna dávka, neberu to ani každý den, prostě když si vzpomenu, cítím třeba, že už ty klouby zase trošičku třeba tahají, říkám OK, zase si dám kloubní výživu, dám to třeba za 3-4 dny, zase to zmizí a pak to zase třeba neberu týden. Takže to neberu úplně pravidelně každý den. Tady ten kolagen už mám snad několik měsíců, jo, furt je dobrý. Není úplně nejvonější teďka už, ale je furt v pohodě. Můžeme jít na otázku číslo 4? Otázka číslo 4, ano. Máš nějaký úraz, který se ti stal při tréninku? Při tréninku, tak nějaký větší úraz při tréninku se mi nestal. Zaplať pámu za to, ale kdysi dávno, kolik mi ještě tenkrát bylo, že jsem byl ještě kuře, takový ještě asi 20 let mi bylo, tak to bylo někdy po tréninku, prostě jsem byl utahaný, že jo, přišel jsem domů a doma to bylo: synu, musíme stěhovat skříně, ale jsme tady na to jenom sami dva. Jsem říkal, OK, dobrá, tak aby maminka nemusela stěhovat sama skříně, prostě jak se mi čapl, že jo, v takových pozicích, abych to utáhnul, takže v podřepu prostě dobrý, všechno v pohodě. A druhý den ráno jsem vstal, že potřebuji smrkat, jsem se vysmrkal a jak jsem natlačil, tak mě tříslo vyjelo. Praskla mi tam blanka a vyjela tříselný sval a zjistil jsem, že mám tříselnou kýlu. Druhý den jsem ty skříně musel dostěhovat, takže jsem musel i s tím jako makat, ale to byl asi takový jako jediný největší úraz, co se mě stal. Ale jinak jako takový to běžný, že jdete trénovat, nejste kloudně rozehřátý nebo nemáte svůj den. Tělo vám třeba říká, jako ty záda mi tam trošku nějak táhnou, prostě není to úplně nejlepší, ale stejně si odjedete trénink a naložíte si větší váhy, uděláte špatný pohyb, skřípnutý nerv nebo něco a pak odstávka těla na 2 týdny, takže tak to je prostě jakoby klasika, no tohle. To se stane tak jednou za rok, možná maximálně 2krát za rok, ale teď už se to taky dlouho nestalo, takže zaklepu. Jak často cvičíš? To je otázka číslo? 5. Otázka číslo 5, jak často cvičím? Cvičím 6krát týdně, s tím, že jednou týdně mám pauzu a jedu takzvaně split. Split je vlastně to, že máte rozdělený trénink. Například v pondělí jedu prsa a bicepsy, v úterý jedu záda a ramena a mezi tím už prsa a bicepsy odpočívají. A třetí den ve středu jedu nohy a tricepsy. S tím, že každý druhý den tam prokládám mezi tím ještě břicho, jo? Takže břicho je takový, jako, že jeden cvičím, další den ne, další den jo, další den ne. No a tam vlastně ten čtvrtý den
už zase můžu jet prsa a bicepsy, protože už to odpočívalo 2 dny. Než takhle já vlastně uregeneruju těch 6 dní v týdnu vlastně tréninku, protože to mám rozdělený. Pochopitelně do toho beru ještě suplementy, abych to stihl regenerovat. A snažím se spát 7 hodin. Otázka číslo 6. Jaké všechny sporty děláš? Bohužel na jiné sporty není moc čas, takže fitko 6krát týdně. Co jsem dřív dělával občasně, tak to byl bouldering, to je takový to šplhání po zdech do nízkých výšek, no, můžu to říct takhle, do nízkých výšek, kde jsou vlastně na zemi všude žíněnky, takže když spadnete na držku, tak vás to vůbec nebolí, akorát vypadáte jak trotl. A chtěl jsem začít dělat Spartan Race, Gladiator Race a další race, abych si zlepšil jakoby i tu fyzičku a celkově jakoby překonávání nějakých překážek. Ale na to teďka vůbec není čas, ale snad brzo bude. Finance taky moc na to nejsou, takže koukejte sdílet, koukejte dávat odběry a koukat na tady ty videa, ať mi to taky někdy něco přinese. Jako. Otázka 7. Mně se nedaří vyrýsovat záda, co s tím? Nedaří se vyrýsovat záda, co s tím? Tak tam je jednak podmínka to, že aby byly vyrýsovaný záda, tak člověk musí mít míň tuků, to znamená dodržovat nějaký jídelníček, aby člověk neměl tolik tuků, dodržovat nějaký pravidelný trénink, protože mít vyrýsovaný svalstvo na zádech, aby to opravdu vypadalo jako svaly, už není taková sranda třeba jako u bicepsu nebo tricepsu, protože záda jsou fakt jako komplexní soustava svalstva. Takže to je, převážně to jsou tréninky, kdy máte na záda třeba 4 cviky, mezi sériema máte třeba minutovou pauzu, krátká pauza, protože aby člověk byl furt v intenzivním tréninku a spaloval právě ty tuky. A kolem 12 opakování, 10-12 opakování. Minimum 8 až 12 opakování. Tím dosáhnete toho, že ty svaly se furt pumpujou, jo, a pochopitelně těch 8 až 12 opakování musí být do selhání. Ne, že si odjedu v pohodě 12, jako ještě bych mohl dát třeba dalších 10, ale seru na to, tady Kamil říkal, ty vole, že mám dát 12 opakování, tak na to prdím, že jo. Ne, vždycky těch 8 až 12 musí být do selhání. A potom tak minutka pauza a znova další série. A počet sérií 4 kloudný, selhávací na každý cvik. Takže první série rozehřívám se, druhá série zase se rozehřívám, třetí, že naplno prostě do toho selhání a takhle do selhání 4. No a ten jídelníček, ten je taky potřeba, protože když budeme mít velký kalorický příjem, tak to nevyrysujeme nikdy. Potřebujeme to prostě rýsovat, takže je potřeba mít nízký kalorický příjem, nějaký deficit, aby jsme mohli spalovat tuky. A pokud chcete pracovat s jídelníčkem, tak mi napište. Jaký spalovač tuků mám používat? Spalovač tuků. Spalovače tuků jsou jedno velký téma, který jsou marketingově docela dost jako dobře, no takhle, marketing říká spalovač tuků. Ale spalovač tuků to je tehdy, když máš menší kalorický příjem jak výdej. Ale ten spalovač tuků ti pomůže v tom, že se během tréninku třeba líp spotíš, začneš jakoby rychlejc spalovat tuk, protože když jdeš na kardio, tak tam trvá nějakou určitou dobu, než se tuky začnou spalovat. Ale ten spalovač tuků zapříčiní to, že ty tuky začneš spalovat rychlejc. Teď neřeknu úplně přesně, která fáze, proč to tak je, ale tady to je jakoby spalovač tuku, že to napomáhá ke spalování, ne, že to přímo spaluje ten tuk. Takže pokud já tady budu sedět na gauči, budu žrát takhle pizzu, budu to zalévat Coca-Colou, nebudu se hejbat a budu přitom si potom dávat třeba 3 tablety spalovače tuku, že prostě to je pomáhá, tak to je prostě ten spalovač tuku můžete rovnou vyhodit
prostě do hajzlu, můžete ho vyhodit z okna, prostě kamkoliv, protože takhle spalovače vůbec nefungují. Nejdřív tam musí být k tomu spalování tuku nějaká podmínka, a to je, že máte menší kalorický příjem jak výdej. Až ho budete mít, tak ten spalovač až teprve bude fungovat. Takže stejně, tak jako tak, musí být člověk na dietě. Musí mít nějakou aktivitu, a až potom může brát ten spalovač. Otázka číslo 9. Jaký protein používáš? Já používám 3 druhy proteinu. Více složkový, který si dávám ráno do vloček. Pak mám syrovátkovej, CFM protein, izolát, který mám hnedka po tréninku, protože po tréninku svaly potřebuji hnedka doplnit živiny, takže tam dávám tady ten whey protein. A v noci před spaním používám kasein, neboli noční protein, micelární protein. Používám tady ty 3. A než jsem si říkal, ty blázne, já zaplatím takových peněz za tady to všechno, to bude strašně drahý. A pak jsem si uvědomil, že třeba, když dávám snídaní, dávám 60-70 gramů vloček a do toho odměrku proteinu, tak snídaně mě vyjde na nějakých 17 korun. Jsem říkal, ty vole, snídaně za 17 korun, to je dobrý. Máte tam sacharidy, je tam vláknina, je tam protein. Jako co víc si přát? Po tréninku klasika, prostě protein, že jo, ten už je drahej a micelární jako na noc, ten je asi ze všeho nejdražší, že jo. Ale je to zase takový to, že buď to si dáte večer tvaroh na spaní, anebo si dáte prostě ten micelární kasein. Jenomže ne každému to vyhovuje, nikdo zase třeba v noci nemůže před spaním jíst, mě to vůbec nedělá problém. Já se potom ráno vstanu a necítím takový hlad a únavu. Takže tady ty 3. A jaký značky? Tak buď to beru Extrafit, Jim Beam, Promin a občas zkouším nějaký nový, no, ale to převážně beru takový ty, co jsou v akci, protože zas nejsem milionář a potřebuji někde šetřit, takže beru takový ty, co jsou prostě v akci. Rozhodně nedoporučuji hovězí protein. Potom jsem měl sračku, to jsem musel vyhodit, to se nedalo, bylo úplně. Jsem si říkal jako hovězí, jsem říkal, tyhle, všichni říkají jako, že hovězí maso, že je to super, že tady to musí být fakt dobrý, tyhle. Hlavně etiketa, jakože pořádný must gain, že jo, říkám, dobře, tak ho vyzkoušíme. Dal jsem si ho jednou, hned jsem běžel na záchod a vydržel jsem to asi týden a pak to letělo celý do koše, nešlo to prostě, pak jsem si dělal furt na hajzlu. A další? To jsme asi potřeba nevědět. Je to potřeba vidět, prostě vyvarujte se tady těch chyb. Já vám to můžu říct, nebo bych řekl, kup si to. Uvidíš, tak mě budeš proklínat na tom hajzlu. Kamile! Ty informace tak rozčarovaná, až jsem tu větu složila úplně špatně. Tak poslední otázka. Chystáš se na nějaké soutěže? Soutěže. No, rád bych zkusil ten Spartan Race, Gladiator Race a další racy. To bych chtěl vyzkoušet někdy, jak na tom budu, jakoby i fyzicky mimo fitko, že prostě nějaký ty překážky a tak. Co se týče soutěž krásy někde na molu, jako že bych ukazoval prcku, nebo že bych ukazoval tricáček, bicáček, to asi ne, na to úplně tak jako nejsem. Ale v takový teďka seš? V takovýhle ne. Teď čekám na odpověď než mi přijde, jestli se dostanu do finále muže roku 2024, že jo. Ale uvidíme, no. Ale neukazuju tam bicáčky, tricáčky, že jo. Ale uvidíme. Ale tam jde o to, že mně se nelíbí ta psychologie toho, že já jsem prostě člověk, co jde tamhle, dá si rád hamburger, dá si prostě kebab, dám si prostě rád, já nevím, tamhle koupím si třeba 2litrovku Coca-Coly, jo, dám si víno, dám si tamhle pivo. A tady ty lidi vlastně, co jdou na to pódium, tak převážně před tou sezónou, tak dodržou fakt hodně striktně všechno. To znamená, oni ani kromě nemůžou někteří pít, protože se musí úplně absolutně odvodnit, takže oni třeba za týden vypijou jeden den třeba půl skleničky vody.
půl skleničky vody třeba za den. Já to bych nemohl tohle, protože já prostě vypiju každý den třeba 3,5 litru vody, že jo. A mně to přijde prostě jakoby na palici, proč já se mám snažit jenom během pár měsíců vypadat fakt jako dobře, když se snažím vypadat dobře jakoby po celý rok. A mě nebaví soutěžit s někým, kdo vypadá líp, kdo zvedá víc a takovýhle, ale prostě se snažit sám překonat sám sebe, že? Každý trénink, vypadat furt líp, zvedat víc a ne srovnávat se s někým, kdo má třeba lepší genetiku, kdo do toho dává víc peněz, protože na to ty prachy má, kdo už se tím živí, tak má na to víc času, má na to prostě všechny víc možností a pak přijdeš na pódium a oni z tebe udělají prostě jako, že jsem nejlepší, vole, já mám nejlepší, protože mě to zaplatila maminka všechno, víš co, a protože mám na to genetiku, od mala už cvičím prostě a ne, prostě se snažím sám se zlepšovat pro sebe, ne kvůli nějakému pódiu. Takže soutěže tady toho rázu určitě ne a silově asi taky ne, protože nejsem ten typ genetiky, co by mohl zvedat velké váhy, protože když jsem kdysi zkoušel zvedat větší váhy, abych jako zesílil, tak mi to šlo. Tahal jsem velké váhy, ale za chvilku odešly klouby, odešly vazy, bolelo každý pohyb, prostě každý zvednutí bolelo a jsem říkal, to mě nebaví. Nebavilo mě to a nedával jsem do toho všechno, takže teď mě akorát baví prostě fakt jít, pumpovat, dělat větší počet opakování, prostě nějak esteticky to zlepšovat a dělat to se svojí váhou cvičení. Takže asi tak. Tak jestli máte ještě nějaký další otázky, které třeba, buď to jsem si jich nevšiml, anebo jste se báli napsat, tak to napište už tady dolů do komentáře, tady dolů, jo, do komentíčku, tam napište nějaký dotaz nebo něco. Určitě dejte odběr, dejte like, budu za to velice rád, ať se ten kanál trošičku hne z místa, ať tady není furt jenom nějakých dole těch 55 odběratelů a ať se trošičku hnem. Tak já děkuji za vaše dotazy, doufám, že jsem odpověděl tak, jak jste si představovali a snad brzy u dalších Q&A. Mějte se krásně.